Máš tam invite? Jakoby mám pár triků v rukávech. Myslím, že by byl pěkný na strany. Pokud bych se reálně začal snažit, tak by ho opustila. Tak Anička je z Prahy. Mhm. Jo. Byli v centru. Možná i jeho sestru zbalil. Že bych se začal chovat jakože reálně, normálně. Ona bydlí v centru, no, kousek od Mekáče, u hlavního. Já už jsem tam u ní jednou byl a má jako pěkný kvartír. Byl jsem tam naposledy. Kiki se rozešla s tím jejím frajerem. S tím Slovákem? Jo, to už jsem pochopil nějaké náznaky, no. Ale taky největší prdel je to, že jede teďko po skoro každém. Nejlepší prdel je na tom to, že jak já s ní hraju často, ne, vždycky. A ona s ním ještě předtím že tráví více času se mnou s ním. No ale ona to byla reálně pravda. Ale ona přitom za to nemohla, my jsme jenom každý večer jenom hráli hry, že? Myslím, že mě to odpojilo od tebe. Jo, dobré, tak tady docela potom, pokud to nebudou nějací Jo, aha, no, tak už to chápu, borec ty vole na mini... s tím má velký ping bez tak. Kámo, ale hrej něco, vole, s tou svou snipu pojďme. Zabiješ to tam pěkečky, vole. Tak rovno. Dobrá, takže já si musím dávat bacha na RPGčku. Jak si myslím? Like to make a video of you showing love. So being in a long-term relationship, you know what your partner's love like, right? Oh man, I fell asleep again. Yeah. Holes inside the house. Okay. You can't validate me for 5 million times! No, kašli, na mě full HP. Kámo, tak ty mi
This is the final product. Make sure you don't burn yourself, but the thing is completely airtight. Introducing a drink that I like to call the boss will never know. Step 1. Backup tu doufám, že ještě to napojím. If your kid is walking towards an open oven and your husband has his hands full, if your kid is walking towards an open oven and your husband has his hands full, definitely keep filming it. Já jsem něco potahal, no. Zítra se budu čušet na hokej, zítra už to začne. Mistrovství v hokeji, vole. Co myslíš, titul i letos? Já nevím, mě to nezajímá. No tak to sorry. Já na fotbal nikdy nekoukal. To není fotbal, ale hokej, vole. Mě to nezajímá. Fotbal jako fotbal. Chuj. Máš tam balónek? Máš. No je to půlka, ale to je vedlejší. To už mě nezajímá. Dávno spít. Tam mám Riot Shield. Beru barachovat. Já nevím. Oh, fucking yeah. Mě nechvaje písničky. Já to hrát nebudu. Já nebudu hrát, mě nehrajou písničky. Au. A taky má nemám loudou dovadí to. Růžová. Jen růžová to může být a nikoho to nestratí. No. Teď jsem chtěl říct, že jsem lom. Au kurva, to je šikne na prdelu. Ty se. No, používat. Zdechni. Kurva, zdechni už. Co myslím? Dávat nebudu tady. Mám shield a nebudem se ho použít. A on jde po mně. Mami. Tak ne. Co mi dal? Ať! Já jsem ho trefil, já jsem ho 100% trefil. Aspoň jednou v tom střelce. Taky používají ho. Au. Je spíš zamal, protože mi nehrajou písničky. Dobře se jim dal za tlaky. Kámo, já už jsem se bál, já už myslel, že to prohrává, jsem ještě fitnul. Ne a ne hrát ty písničky. Jaký máš k tomu důvod? Já vím, že Discord, ale to je vedlejší. Discord to nemá slyšet. Ne, ale fakt proč nehraješ?
Ne, Discord tě nemá zajímat, Discord je v pozadí. Hej, No tak to si je něco jiného. To si potom klip. Hello. Netrefíš, netrefíš. Hej kamo, ale jak já jsem si tam ty dva borce zadal. Si mi tam furt trolil. Tenkrát se mi povedlo kompletně rozjebat to Discord. Borec zná tu taktiku ok. O ne! Teď jsem chtěl ještě mu dopsat taky ok. Nestihl jsem. Jsem si na zítra koupit flašku pořád. My jsme včera s, myslím, že Bruce Lee hráli Dying Light 2 hodiny. Kamu. A ani to tak nebyl. Reálně my jsme ani nevěděli, že to jsou 2 hodiny. Aha. Budu dávat boost. To by mě taky zajímalo. Kam děláš? Tenhle se mě snaží knifnout, ale neknifne, protože co? Protože mám shield na zádech. Ty čupko tlustá. Jo, posledně si spolu na letu, jo? Já ale neknifne, protože mám shield na zádech. No vyžrál. No to líbnou jeden. On je velká prdel to, že já ho nevidím na téhle mapě. Help me. On je- Málo. On je bílej. Dostal zapade. On je bílej. No. Zmizel zase dole. Ne? Tam zmizel vole zase kokot. Tady. Dole jsem to prošel celé. Neprošel. On se schoval za zdi, že jo? Jo. Neměl být u tě vybušně. Ale to má docela synek na hovno, že se na něho teammate vysral.
Sorry. Battleground. To se si dal solo. Kde je ten druhý? Zastavu. Bude to asi vzdává, to tak vypadá. No, kurva, palí. What? Kamo? Mně se nelíbí to, že jsem Manta. Díky, že to zabil. Tak to jsem borca nepochopil, já jsem mu dal prostě za 100 a hodně ho Aj! prostě tím, že? Slipou, vole. Tak já už ho budu upalovat na toho snáče. Ah, fuck. Aha, já mám vlastně shield. Už nemáš shield. Ale u mě má. OK. Na plamen nepomůže. Mi došel plamen, tak se musel použít exitáru. Oba dva mají snipu už. I don't give a fuck. Ah, pali. Vyřešeno. Brutálně loukám. Mě se furt snaží upálit flérama. Ej, nevidím. On mi dal snip, on mě sejmul. On je dole. Oh. Ale nahitoval jsem ho, takže bude mít možná takovou... Já jsem kde je, ale. To byl hit. Před tebou. And I want you to know, baby, I love you, love some, baby. I la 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 no. Pip. A pip. Miss me. Já se reloadnu jenom, dík. Dobře tě zabil. Vážně jsme umřeli na stejném místě. 5 HPček neznamená, že je zvanajtoval.
Jo, trefím tebe, to mě pojeb. Já nevím, kde jsou. Rip, pip, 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 pip. Rip, pip, pip, pip. No, tak on hraje Minecraft, vole, a neumí aspoň ani odpovědět, vole. Jo! Počkej, já jenom mu napíšu. Já chci jenom říct, že mám reflexy hrozně dobrý, protože jsem právě teď chytil myšku v tu dobu, co mi padala ze stolu. Kde? Ale... Já tady zadu. Já, počkej, něco jsem dostal, na Exoganu. Kostku, vole. Máš miniganu? Nemám miniganu. Fakt ne? Dejte si koupit miniganu? Mě to tak moc neláká, jako tahle zbraň, upřímně. Já potom bys mi mohl hodit kontraktu shieldu na max. Je tak? A taky mě to kurva hodně láká. To stojí 400 páde, no. Já vím. Kurva drahá sračka. Ale je to hračka. Aha, tak on má na max songy, vole, tak to je chuj. Potřebuji ještě jeden duel. A mám to hotové. To by chybí co ještě? Kurvo! Co ti ještě chybí? Až na to vyhrání 2 duelů, tak máš ho. Tak šach, no. Počkej, ty musíš vyhrát 2 duely? No, vždycky tam musíš v těch questech vyhrát 2 duely. Však duely už jsme vyhráli hodněkrát teď. No a když říkám, že už mám vyhrání ty 2 duely. Jo, takhle. Proč všichni jdete arénu? Takže co ti ještě chybí? Eliminace Okay. a play duels. A tohle ještě jeden poslední play duels a pak ještě 10 killů. Okay. By si tady nelítal jak postiženějším plamenemetem, tak už to mám. Trefa. Bullseye! A kundo, já měl shield na zádech. Okay. Herus! Jak se mi povypínal? My hrajeme proti Lukimu. Oh, nice. Kidwin Flaveto, čau! Fakt, že jo? Jak možné? Máš swapnout loadout. Skoro. Strachu. Tohle. Nemáš tohle.
Au. Yellow. Swap mě loadout potom, Carlos. Na co? Luky prosí. A tak? Ani nejsou těžký. No dobré, no ale jestli mi to s tím lukem nepůjde. Protože já nic jiného nehraju. No, Aučí. On bolí. ne, má smůlu, klidek. já si zpátky prostě okno. Klidek. Má smůlu, synek. Mě to nezajímá. Jsem fabrikovnici, tam nemá. Drive to you. Jo, tak... Okay. Ne! Zlej! Sedni, kde jsi? No. Kde je? Na tebou. Nůž, dostal nůž. Kurva, pálí! Skoro. Au. Okay. Ještě něco ti chybí? 5 eliminací a 1 duel. Okay. Ale to jsem fakt nečekal, vole, že zrovna jeho natrefíme. Něco jsem dostal. Delete. To mě ty šace ale nepoužívám. Takže na těch hovny. Tiskej se. Kumbelhangam. Já to si do kaufu, že děláme testy. Tomu říkám to good načasování. No to jo. Ne! Ne! Jo. Jo. Ne! Škoda, ale kdyby mi to vyšlo. Bych tě zbil. Tam někomu jeblo. Carlos, what the fuck? Au. Já bych měl jednu jedinou otázku, od čeho jsem do píči tak moc dostal damage. Nebude to čekat, ale já ho tam hodím taky. Kurva, spray! To nejde.
Kurva. Já nepomáhali. Kolik? Ne, prosím. Hraj to, hraj to. Ne, to nebudu. Zde tam a nehraju, vole. Sorry. Marre! Vím,